Takže čus kamarádi, jsme tady zase s Michalem a jak jste chtěli ten trénink, jak jste ho vyhypovali v komentářích, tak teď dáme s Michalem kulturistický trénink podle mě. Takže nejsou to jeho prostě oblíbený cviky, není to co pořád dělá, ale uděláme to přesně podle mě, jak to dělám já. A pak příště, jestli chcete vidět, jak já se půjdu trápit na jeho kalistenice, balancování, nějaký schyby. Trénink s Michalem do komentářů. Prostě, trénink s Michalem, tady napište do komentářů a hoďte tady aspoň 5000 lajků, kámo. A jeho zabiju. Když tady hodíte 5000 lajků, tak Michal mě úplně zničí a na nějaký stůjka, kámo. Tady, tak. Já už nemůžu se přitáhnout, už nemůžu. Protože nezapomeňte, Michal je trenér, takže ten mě úplně zničí. A mimochodem, tady je ten gym, do kterého teď jdeme. A teď vám ukážu, kámo. Tady tu nejkomerčnější část Muscle Beache, která je tady ta celá budova, mají tady tři biznesy. Tady ten první biznis, tam ti dělají kámo shakey do činek plastových a je to hrozně drahý tady, takže tady se nikdy nekupujte. Tam vedle toho prodávají proteináky, které jsou jmenou Muscle Beach, je na nich to jméno Muscle Beach. Myslejí si, jakoby říkají lidem prostě, že to třeba byl Arnold nebo takový kraviny. A je to nejvíc předražený a nikdy se tady nekupujte. A hned vedle toho jsou trika Muscle Beach, co taky nikdo nikdy nepoužíval. Takže když chcete koupit nějaký suvenýr, nekupujte to tady, ale běžte třeba do Gold's Gym, kupte si Gold's Gym nátělník nebo tak. Tak jo, hele, my jdeme teď zaplatit za ten gym. Mimochodem stojí tady $10. Takže 200 korun za to, aby si tady venku zacvičil, což je super, protože je to taková turistická místo, že si myslím, že to má být drahý. A no třeba v Gold's Gym tady je denní vstup 25, takže je to super. A když se koukáte, tak tady hned, kámo, jsou vyvěšený plakáty s Arnoldem. Tady když co tady je ten, tady nevím, co jsou ty roky, kámo. To je, kdy byl tohle, kdy soutěžil Mr. Universe, myslím, potom Mr. Olympiad poslední. Říkou mě, to je zrovna tady ten bench, kámo, jak jsme dělali my. Takže tady prostě Arnold tady cvičil. Cvičili tady vevnitř, venku, kámo, a vidíte různý fotky tady z Muscle Beach. Tak takhle to vypadalo na Muscle Beach předtím. A teď tady jsou takové soutěže, tady přímo na Muscle Beach. To vám ukážeme na konci videa, kde se dělají ty soutěže. Tak tady jsou normálně kulturistické soutěže a ty lidi tam nejsou tak namakaný, než dej to prostě žádný vyhrocený jako kulturistika. Občas tam najdeš nějakého vole, tady tomu říkají Weekend Warrior, že prostě ten týpek cvičí jenom o víkendu, víš co, občas takový, že něco děláš jenom občas. A tady normálně lidi jdou na stage, prostě mají na sobě pupek a jenom se tam jdou předvíst. Mm-hmm. A ještě taková věc, tady podle těch budov, ty budovy to jsou tady víceméně zhruba tak stejné, takže se můžete přímo postavit podle tohohle plakátu na místo, kde Arnold jel prostě nějaké tlaky na ramena nebo něco takového, jo? Že se to tady i podle té pláže to poznáš, prostě jak on tady, jo? A tohle už je nová fotka, kde to tohle už je nová fotka. Tak jo. Ještě něco, jinak ti lidi jako Arnold tak tady normálně chodí občas cvičit, někde tady můžete potkat, takže tady někdy, když si ráno přistanete, přijdete tu, tak tady Arnold pere bicep. Jdeme na to. Tak jo, hele, rozehřáli jsme se tady s Michalem. A je tady hodně dobrý vedro, takže ani tolik to nepotřebujeme. A první cvik si dáme přitahování v předklonu s tady tou tyčí. Uvidíme, pomalu se jak vybudujeme, proto já když dělám jako první cvik takový nějaký těžký, tak vždycky se vybuduju pomalu tu váhu, takže se začnem s tyčí. Pak se tam dáme nějaký maličký kotouče, ale když se pomalu vybudujeme a uvidíme, co dáme. Tak kámo, jedeme první cvik. Dobře. Pohoda, kámo, teď. Tak dali jsme si nějaký 4 sérky s tím. A kámo, na to, že Michal je teď o 25 kg lehčí, tak zvedá dost. Já mám 105 kg, Michal má 90 jenom. 80. Sorry, 80. 90. 80, jo, 105. A zvedáme skoro stejně. No, to jo. Tady kámo se uklízí kotouče tak, tady hodí na vozík. A ten vozík pak večer odvezou tamhle do té boudy a tam začnou zamknout. A koukně teda to. Takhle vypadá posilovací stroj, když je pár let prostě venku na dešti, na slunce. Teda tady skoro neprší, to je pravda. Tady prší jak třikrát za rok, ale takhle to vypadá. Takhle to vypadá. Kauda tohle to je tak nepohodlný. Takže to je legendární tady, víš co? Kámo. Tak nic, jdem dál. Takže další cvik, kámo, schyby tady na hrazdě, široký a já dám tak, já nevím, 5-6 schybů teď, protože vážím 105 kg a uvidíme, kolik dá Michal. Kolik dáš tak? 20. 20? No, tak jdem se kouknout. Mám jich dát 20? Jo. Tak jo, tak pojď.
Na široko, jo, takhle. Jo. Ty krása, kolik jsi jel? 20, slušný. Já jsem nechtěl jít výšku, že bych se ramenama dotknul toho. A když si vypíšlo to, ale vždycky bradou na hrazu. Jel jsi kvalitnější než já, no. Tady venku, tady jsou prostě jako nějaký pořádný stroj, jako Ghost Gym, nějaký drahý věci. Takže si tady musíš nějak vymyslet, jak něco dělat. Třeba normální veslice tady není, takže jsme si tady dali kotouče. Sedneme si pěkně na zem, tady ty špíny. A jedeme veslováníčko, no. Tady Meryl style. Já trošku větší vám. A dáme si zase asi 4 série, že jsme si dali 4 série tamhle, 4 série z chybu a ty tohle. Tě to urveš to lano, jak to tam naložíš na to. Ale je, tahej, jsem chytrý. Tak jak váha tady není těžká, tak si dáme aspoň pořádnou pumpu. Takhle, dozadu a podržíme. Sedí jak na trůnu. Dozadu a podržíme. V improvizovaných podmínkách to jde tahat jedině rukama. A co, cítíš pumpu? Oh, žádné sraní. Další cvik si dáme tady na záda, poslední na záda, protože Michal už určitě záda nechce. On není zvyklý dělat tolik cviků na jedno body part jako já. A tady to má stahování něco jak schyby v podstatě, jako já ve stroji. Tady. Akorát tady to v celofánu. Jo, v celofánu. Pojď. Dělej. Zabalený palubal. Dělej, kec nikoho nezajímaj, dělej. Pojď jenom bomby. Dojeli jsme kámo záda a řekl jsem Michalovi, že jdem na bench a úplně jo, bench to miluju. Ty moc takový, jako děláš tohle, ale je dělám, tvoje oblíbený. Já dělám dipy s tím, si kolik nabradlej závažím, nemám moc. Já prostě hodně ze svojí váhou taky. A dáme si bench, dáme si zase nějakých spíš 5 serií teď. A tady je vidět ty největší rozdíly mezi náma. Jo, jo. Tady třeba na záda, jako ty jsi docela silný. Jako hodně, protože se furt zvedáš někde. A tady už je vidět, jak prostě já jenom benchuju a dělám prostě kozměstické věci. Však to vidíš tu ruku, ne? Ukaž ten tricák. Tak tady už je to vidět, pro mě už to stovka je prostě úplně normálka, jedu si s tím opakování, víš co? Jo no. Kámo, tady je to extra, protože nám svítí slunce úplně přímo tady na tu lavičku do obliče, takže jedeš bench zaslepa prostě. Pak tam vracíš zaslepá a doufáš, že to na tebe nespadne. No ty to taky zberáš, bo máš kozy do půlky toho stojanu. Tak si jedeš i další bomby. Michal už chce skončit s benchem, ale já si ještě tady vytlačím pár sérií. Michal už pláče. Dělej, nalož tam. S vámi podívejte se, jak on vysoko má ten hrudník v tom stojanu. Jo. Pojď. Pojď, dělej. Rubej to tam, 120 jak nic, pojď. Dělej. Dělej, hrubej. Bench naslepo, nová disciplína. Dojeli jsme bench a teď druhý cvik na kozy, protože jsme s Michalem tak tě přesvědčili, děláme dipy. Ne, já ne. Čas taky dělám, ale nedáme si bez závaží, protože to bylo moc hippický a jogínský, ale dáme si pěkně se 40. Takhle jo, chceš dělat, dobrý. Takhle ne? Já to dám vždycky mezi toho, mezi chodidla, ale to asi už potom neudržíš, no. Dobrý, a, pojď. Pěkně se trochu předkloníme a jdeme to na kozy. Na cecinky. Pojď, dělej. Už to cítím až sem, jak to roste, dělej. Co je dobrý na to, že vážíš tyhle 105? 105 plus 20, to je 40 liber, ne? Jo, ha. 40 kilo, kámo. Já že neskazím, jo, takže 40 kilo, jo? Děláme si srandu, je to 40 liber. Tak tohle je Michalovo, vole, domácí prostředí. No, drilly. Dobře. Tím tu H
hážeme, jak kdyby nám to patřilo. A drop set. Dělej. Kámo, tohle to už je moc. Poslední cvik ještě se dáme po tomhle. Tak jo, hele, jedeme další cvik, až si už poslední. Dáme tohle poslední cvik na kozy, pak si dáme nějaký píčoviny. A dáme si nějaký 4 až 5 serií, 12 až 15 opakování s rozpaškama, protože tady nemají motýla ani dobrý kladky. A bonusy, já vyležím to. Tak aspoň vidíte, co Michal dělá za práci, má tady farmářský opálení pěkně na ruce. Zbývá bavlnu po. Pojď bomby. Konec tréninku, kámo, s Michalem teď dáme challenge. A to, kdo udělá víc kliků. Jo? Nějak vymyslíme, jak to spočítáme a dáme, kdo udělá víc kliků. Vlastně, kolik chceš kliků a já to pak spočítám na kameře a uvidíme. Jo. Ale tak stejně, dokud nechcípneš. Jo, tak si to počítáme si to oba. Tak jo, jdem na to. Dobrý, já nevím, já jsem přestal počítat. Já doufám, že 40. Ty pičo. Takže jdu to spočítat, kdo udělal víc, protože Michal dal 40 a já už to nepočítal. No tak teď jsem spočítal na kameře, nevím, jestli jsem spočítal správně, protože to bylo těžký vidět, ale vypadá to, že jsme oba udělali 40 skibů. Jo! Takže... Skibů to ne, to ne. Kámo, stejno, no, tak tyhle... Na nozi plástem, ne? Jo. Takhle se tady pil tekutiny na pláži. Tohle je, kámo, nejlepší věc na Americe. Už jsem slyšel, že to v Čechách taky někde začali dělat na školách. A prostě pítka, takovýhle jednoduchý pítka a strašně ti to zjednoduší život. To je úplně sucho v puse. Pítka, co to je pítko? Ty? To je pítko, kámo. Pítko. To je pítko, vole. V Praze to je pítko. Moraváci, jo. No, pítko je to a je to tady úplně všude, já strašně to miluju, kámo. Co mám říct, ale já nevím, si takže. Tak. Skončili jsme trénink, kamarádi, a byl to strašně super, tě. Já jsem si to užil, prostě dal jsem si dobrý váhy. Michale, co, řekni mi něco ty o tom, jak se ti líbilo, co bys dělal, nedělal. Hele, já nikdy necvičím jako kdyby jenom dvě hlavní partie, jako kamel, kozy, záda. Já cvičím víceméně jako kdyby celek, jako takovej. Cvičím tak čtyřikrát týdně, plus do toho ještě nějaké další věci. Ale on je magor, on každou partii svalujede dvakrát, si říkal. Dvakrát týdně každou. Což já, kdybych to dal, když to dám takhle jednou, dvakrát, tak pohodě, ale kdybych takhle měl několik týdnů, tak chcípnu, jo, prostě, že bych to fakt nedal prostě. Nedáš to skloubit s tím jako balancováním a takový. A to nejde, o to nejde, to dělám taky jednou, dvakrát maximálně, já to nedělám furt. Ale spíš jde o tu intenzitu, že on fakt jakože to urve až za roh, prostě tam jde vidět, že on si jede série prostě na benchi se 120 po x sériích věcí na záda, které nebyly žádné pumpování, ale které byly fakt těžké. Takže dost silný intenzivní trénink. Není to. Musím říct, že to není taková klasická kulturistická pumpovaninka, jak byste čekali, ale on jede fakt kurva váhy prostě a do toho to ještě růbe prostě po 12, po 15 a tak jo. A třeba pak jsme vlítli na schyby a já dám třeba jenom 6 chybů, víš co, ale jedu ale to je prostě... tou váhou, protože no, jasný, no. To je tou váhou, jo. Jo, pravda, no. Takže já třeba víceméně to, co přitáhnu v předklonu, tak to s tím stejným je, udělám z hyb, jo. A což jako je v pohodě, pro mě to je v klidu, no. Já nejsem kulturista, mě zajímá síla uměrná mojí váze, takže já mám 80 kg a udělám zhyb z 60, jo? Jo, takže na schyby, což mě prostě stačí, jo? Na schyby, když Michal je prostě silnější, když si, na, i když se jo. srovnáme, když si Michal na sebe dá 25 kg, tak jo, udělá jo, víc chyb, víc než 6 uděláš, jo? Jo, jo, no. Jo. Takže Michal udělá víc chybů než já prostě jako s mojí váhou, jo. Takže relativně vlastně silnější. Ale třeba potom, kdybychom to vzali mrtvý tak dřeba tak, tak si pojďte na něho, to je hovado prostě, jo? Proto třeba on má problém u těch zhybů, protože je prostě těžší, on je mohutnější. Jsem dole prostě těžký. Jsme, on by byl dobrý wrestler prostě, strašně takové nízké těžiště máš. A
člověka jako mě do města. Zároveň velký váhovce, víš? No, proti mě, kdybys do mě nabih, tak já letím jak mucha, jo? No. Takže. Ale super, takže asi, to bomba. Byla to bomba. Takže jak jsme říkali, kámo, 5000 lajků a napiš do komentáře, že chceš vidět, jak, co jsme to říkali? Můj trénink. Michalův trénink nebo Kamilův trénink? Napiš je balancování, tam napiš nebo něco. Kamilovi poteče slzdička. Jo, Kamilovi. Ale ještě jedna další taková věc, že cvičit takhle venku je zase úplně něco jiného, než třeba když cvičíš v Goldu, že? Aha. Protože máme stabilní teplota, tady peče slunko je 2. února, šilerika. Ne 1. února. 1. února je tak 25 stupňů tady? Ve stínu, no. A dneska nefouká, většinou tady fouká, jak je pohoda. Já. Dneska nefouká, kámo, je to hrozný. Takže to, pokud byste chtěli vidět víc takových videí, my jsme si řekli, že bychom tady chodili cvičit prostě na nějaké pravidelné bázi, tak pokud vás to baví, tak když projevíte zájem, tak máte další content videí na skladě. Ještě, já vím, že tam je hodně lidí z vás, který nemá subscribe na naše kanály, takže Michalův kanál dole v popisku, můj kanál dole v popisku a sledujte naše Insta stories. Já třeba jedu teď do Mamutu. Vlastně to už je potom, takže to už tam bylo, ale jedeme s Amy do Utahu teď o víkendu, takže kámo, sleduj naše Insta stories, ukážu vám Park City, ty. Kámo, kde byla olympiáda, kde Aleš Valenta vyhrál zlatou medaili, tak tam budeme jezdit na snowboardu a ukážu vám různou přírodu v zimě v Utahu, kde je třeba víc sněhu než u vás v Čechách. Přesně. Jo, protože z těch celkových všech sledujících asi 60% nemá odběr, podle těch statistik, co vidím. Takže je prostě jenom 40 lidí, jako kdyby, nechci, že jsou věrní fans, ale lidi, kteří prostě dají odběr a sledují každé prostě to video. Prostě vás, 60% lidí, kteří na to koukáte a nemáte subscribe, subscribněte se teď hned tady dole. Budeme.